jsme si před zápasem říkali spíš, vezmeme to trošku na lehkou váhu, nebudeme se tolik stávat pod tlak, aby jsme byli zase vystresovat na Tommy Busiovi. Prostě musíme jít skromně do zápasu s tím, že co se stane, když prohraje, prostě nic s tím nám, ale víme, co můžeme ukázat.